Hejho lidi, vítám vás v mém dalším gameplay, tentokrát na hru Wolfenstein The New Order, což je čtvrtý díl Wolfensteina sériově po trilogii, i když to žádnou posloupnost nejspíš nemělo. Takže určitě jste si všimli, že jsem za opět další dobu nenatáčel nějaké mluvené videa, nebo možná jo. A bylo to tím, že prostě teď vychází plno her, tak je musím hrát, místo toho, abych točil třeba Watch Dogs, už jsem dohrál to Wolfensteina už jsem dohrál, plus jsem se ještě musel učit do školy, protože bude konec roku. A tudíž chci si zlepšit opět známky, takže jenom ukážu jako chronologicky a vždycky ukazuju nastavení detailu. Hraju to tedy na gamepadu, jak vidíte, tlačítka z gamepadu. Video nebude ve Full HD, ale budu ho natáčet v HDčku, ale Full HD bude jakoby rozlišení, co teď budu vidět, tak abych to kvalitněji viděl. FOV 90 a na Medium to mám. Hra zabírá neskutečných 43 GB, z čehož 33 GB zabírají textury, takže hra má tak 10 GB a textury mají tolik GB, to taky nechápu proč. To, tak ten engine zabírá ty textury. Jinak dáme si, je to tedy gameplay, dáme si nějakou misi, dáme si 12. misi, takovou ve dne, Gibraltar Bridge. Takže máte tu ještě timeline 2, protože na začátku si máte vybrat koho z těchto dvou, kdo z těchto dvou přežije, a ten kdo přežije, tak pokračujete chaptery. Pro každého to je zvlášť ty chaptery, protože hned v první misi jednoho z nich si musíte vybrat, koho zachránit. Já jsem zachránil Ferguse, takže bude v cutscenách Fergus. Takže hra má 16 kapitol, nepojedu dolů, abyste zbytečně neviděli 16. poslední kapitolu, kde je a jak se jmenuje, takže jdeme Gibraltar Bridge na lehkou samozřejmě, na jiné nehraju. Come in. Hey, what you got, Caroline? We have a lead on those decryption keys for the nuclear cannon. Anya, it's a troop transport train recalled from the African front. On board is the chief research scientist for Death's Head's latest generation super soldat program. He's leaving for the Nazi lunar base tonight to oversee the launch of the new super soldat. The intercepts the troop transport train, locates the chief research scientist, steal his identity and use it to permit Blaskovich to take his seat on the lunar shuttle. Once you're at the lunar base, you need to find the nuclear decryption keys and bring them back to Earth. Who'd intercept a high-speed Nazi troop transport train? Best side will be the Gibraltar Bridge. Okay, yeah, okay, but how? Set, any ideas? We can use this one. This is very, very powerful. Where, in English, you can call it how's the spindly talk? You drop this in front of the train, this will stop anything. Excellent. Leave right away. That third train is en route. Fuck me. I know what you're thinking, Blasco. No chance. I'm keeping this thing. You give that to Caroline. Fucking look at it. Damned monster of a bridge. A Nazi highway to the African front. Fucking genocide enabler. The train should be arriving at the bridge any moment. Blasco, stand by! No! Train the weapon and drop it! Hey, the train! It's coming down the pike! Captain, par for the course, innit? Mayhem and destruction, right where you always do. It's just you doing you. Caroline, you there? That train's going nowhere. I'm gonna drop off the crazy American. He's got that angry look on him again. Roger that. Keep up the good work. Yeah, Blasco, see that railway wagon Mach number 6 dangling over the edge like a bungled up horse's head on a broken neck? Says London Nautica on it. Death's Head's chief research scientist should be inside. Drop you off at the nearest safe spot. You head for that nautical wagon, right? Tak, po delší směsici cutscén se vrháme do hry. Ale neúspěšně. Takže teď úspěšněji. Jsem neskočil, protože
to, že jsem skočil pozdě. Tak, tato hra nejde natáčet jinými programy než, teda mě, to jinak nejde natáčet než programy Bandicam anebo Frapsem, ale Fraps zabírá moc, já nemám moc giga, tak to natáčím Bandicamem, jinak ostatními programy to nejde. A víte proč? Protože hra, tato hra nejde na Directu, ale na OpenGL, což je taková výjimka, ID Tech Engine, že vždycky jeli na hry na tomto engineu na ID Techu. Tak, a jak vidíte akci, teda už vidíte akci, velmi dobrá je tu ovladatelnost zbraní a pocit ze střelby úplně perfektní. Jedna z malá her z tohoto roku, kde mě bavilo střílet. Tak podíváme se ještě nahoru. Můžete mít vždycky duální zbraně. Mapu, už jsem to dlouho nehrál, týden asi. Každá zbraň nemá duálky, ale kulomety, brokovnice. Vlastně teď vám můžu ukázat tu zbraně. Počkat druhým, že? Tady. Třeba laser Kraftwerk nemá duálky, ale jinak většina zbraní, jo. I nůž dokonce má duálky. Jinak funguje tu ve většině misi Stealth. Ale já jsem spíš volil brutálnější cestu, spíš ve Watch Dogs jsem volil Stealth. Tam se to dobře stiltovalo. Tyjo, dlouho jsem netočil komentované video, tak nevím, co mám mluvit. No, to je jedno. Jdu dál. Pokud teda budu vědět, kde. Už jsem to opravdu delší dobu nehrál. Jo, hraje na životy. Tudíž, ano, máme tu věž. Tu likvidujeme tady. Jo, kulometem můžeme taky. Protože máme granátomet a ten to zlikviduje na jednu střelu. Pak se to hodí třeba, doporučuji na final bose použít granatomet, protože jinak asi nevím, jestli jde jinak zabít. Jinak hra vám neukazuje, kde máte jít, samozřejmě. Jede to v old school stylu. Půjdeme tady do tohle vlaku. Tu se odpíchneme. To je výdržnější typek. Na to bych použil brokádu. Zezadu. Ano. Overcharge. Životy, když máme více než omezený počet, protože se vám v průběhu upgradeují, tak se vám, když máte více než těch třeba 120 životů, jako mám 170, tak se vám pak ubírají na těch 120. Chvilku máte tedy overcharge, jakoby nadbytek. Když si na... Vyberete víc nábojů od nepřátel třeba. Tak, tu máme nějaký štít. Jinak všechny náboje musíte sbírat, nemůžete jenom přes ně projít. Což je pro někoho nevýhodou. Třeba na ovladači se to hůře bere. Třeba teď jdu na ovladači, tak se mi to hůře bere. Jo, jak se sklání, no. Sklání se určitě nějakým způsobem. Bčkem, ano. Přesně. Už mám 200 životů. Tahle mise je vlastně, že jsme použili ten takovéto koleso, které všech se zabořilo do objektu a vytrhlo je to. A vlastně díky tomu jsme vykolejili tenhle vlak. A v tom vlaku musím najít jednoho doktora. A snad nebude velký spoiler, když řeknu, že ten doktor, on má jet jakoby na měsíc letět a my se za něj jakoby převlečeme pak, až ho najdeme na konci mise, tak se za něj převlečeme a pojedeme místo něj na měsíc, ale neřeknu, co na měsíci budete dělat, jenom říkám, co je úkolem této mise, najít chlapka, co má cíl letět na měsíc, ale na měsíc chceme my. Tak. Jinak ten
James Bond, to bych taky rád natočil teď někdy, ale až asi příští týden, protože opravdu ještě si musím, ještě mám jako dva týdny se ve škole učíme a pak už jakoby máme padla. Takže pak už budu zase natáčet do prázdninách 106, snad teda, pokud nepřeháním. Ještě to byl nějaký náboj. Jinak hra má dobrý příběh. Tato hra. Wolfenstein. A na konci určitě budete několikrát překvapeni. Stejně jako u Watch Dogs. Bohužel Watch Dogs mám na PS3, tak ho nemám jak natočit. Maximálně přes kameru. A nebo si ho můžu ještě stáhnout na počítač a pak bych ho mohl natočit gameplay. Třeba. Jinak Watch Dogs taky perfektní hra, nekupoval jsem si na počítač, protože jsem nevěděl, zdali mi pojede, protože ta grafika opravdu, tam potřebujete hodně dobrou grafiku, abyste to vůbec rozjeli. Na nějaké slušné FPSka. Tak proto jsem si vybral cestu takovou, že... Takže prostě... Watch Dogs. Buď budu natáčet z PlayStationa, nebo si to stáhnu na počítača. Abyste to měli nějak kvalitnější. Jinak příběh je tam superový v tom Watch Dogs. Nechápu v těch recenzích, že píšou, že je takový klišovitý. Většina lidí ani neví, co znamená slovo klišovitý. Prostě klišovitý je, že už jste to viděli stokrát. Ten příběh. I když si myslím, že jako stokrát takový, hlavně na konci, asi 5 zvratů. To si myslím, že není v každé hře jako. I tady ve Wolfensteinu prostě taky perfektní příběh. Zrovna vychází tak dobré hry, skoro ve stejný den. A teď ještě vyjde jedna dobrá hra, kterou si bohužel nekoupím. Koupil jsem si Watch Dogs a prostě nemůžu si kupovat každou hru. A to bude Enemy Front od City Interactive, ti co udělali Sniper Ghost Warrior. Vyjde 10. Tam jsem uvažoval, že možná je Let's Play, jako když jsem dělal ten Sniper Ghost Warrior od té firmy. Ale zas mám rozjeté dvě hry. Chci ještě dělat na PS3. Tak nevím, no. Nechci zbytečně moc rychle ten toho Bonda jako hned dotočit, abych natočil hned to, ale jako docela zajímavé je to, ten Enemy Front je jakoby z druhé světové války a má to CryEngine a je to jak ten Sniper Ghost Warrior jakoby na podobný způsob, protože jako převzali engine, že i ten interface určitě, tu máme pejska. Dvě brokády, nechci, vemu si jednu. Jednu. Jo, teď si vlastně changeuju náboje. Ano, tak tu možná ukážu ještě svářečku. Vlastně nemluvím ani moc tady o Wolfensteinu, vlastně je to, příběh je jednoduchý, ale pak je rozvinutý, nechci ho moc prozrazovat. Prostě nacisti ovládli svět, protože po první misi vám spadne hřeb do hlavy, nebo vás šmigne trochu ocel a padnete do komatu na, já nevím, 20 let, 15 let a zatím Němci ovládnou celý svět, protože vyhrajou druhou světovou. Teď jsem použil svařečku, abych to, nebo laser cutter, nebo co to je. Abych si otevřel cestu. No, Němci prostě ovládnou svět a my to nemůžeme nechat tak, jenom musíme je porazit, nebo spíš porazit, jak jinak. Tohle je vlastně napůl sniperka a druhý mod to má laserový kulomet, což je taky jedna z nejúčinnějších zbraní. Zbraní není moc, jak vidíte, tu jsou
Máme kolik zbraní ve hře? Raz, dva, tři, tu je ještě nějaká, čtyři, pět, šest, šest zbraní. Každá má dva mody. Pokud nepočítám ještě ty nože, jsem nespočítal, no to je jedno. Ještě na ovladači se blbě changeují, musíte držet prostě tlačítko na házení granátu. A to je docela nepohodlný, jako. Tak, snad teď nespadnu. Dobrý. Jdu dál. Tak, tu bude velká přestřelka. Konečně, že jo? Někteří by si řekli. Tak, přepneme si na sniperku. A jdeme střílet. Funguje ten auto aim? Asi na sniperku speciálně nefunguje. Tak, právě teď vám ukážu dualky tyhle zbraně, nemám dualky, nebo spíš ten laser, laserovou zbraně, ona je fakt účinná, vidíte už je po super vojákovi. Teď si vemu jeho s dovolením rotačak, který má, nemá nekonečnou náboju, ale dají se dobíjet. A nemůžu je ho mít vlastně jako zbraň. Možná slyšíte, to je brnění ovladače. Ale s tím já nic nenadělám, mám to aktivované, no. Pro efekt. Nejde to přiblížit, bohužel. Ten zaměřovač, tak to tak z dálky je vystřelím. Možná vemu pak ještě ten laser. No, tady je. Sniperský mod. No, tak probili jsme se. Předtím jsem to tu, myslím, jednou opakoval, jak jsem to hrál poprvé. Jo. Jinak teď každý natačí, že ten Watch Dogs jsem viděl. Každý známější člověk natáčí, aby prostě měl co nejvíce zhledu hned v vydání. Ale jako, kdybych dostal tak dobrou hru, což jsem si koupil, no vlastně koupil jsem si tak dobrou hru, a jako nemohl bych tu hru jakoby točit na ní let's play, protože když nějakou hru očekáváte, tak si ji přece chcete hned zahrát, a kdybyste ji točili, tak natočíte třeba, já nevím, půl hodiny a pak musíte čekat třeba, jo, než se vám zase chce točit. A jelikož Watch Dogs má jeden save slot, tak ještě to je v tom horší, protože když to má jeden save slot, tak logicky buď točíte a nemůžete hrát, protože tam máte jeden save slot, tak by se vám přepsalo to, co točíte. Takže v tom je třeba nevýhoda, ale jako logicky, když vyjde nějaká hodně očekávaná hra, tak spíš si ji zahrát prvně a pak, až ji dohrajete, tak pak na ní točit, aspoň víte, co tam je všechno. Pak, jak vidíte, tak je tu dobře zpracovaný to odpadávání končetin. Tak, krásně. Jaký to nádherný den. Kde je ten plamenomečík, co tu mě po mě střílel před chvilkou. 140 HP. Na konci hry jsem měl 150. No, jdu dál. Kolik točím? 19 minut, tak ještě, já nevím, takovou půl hodinku maximálně bych chtěl. Tak pojď. Tak. Brokovnice jsou velice silné v této hře. Hlavně na super vojáky. I granatomet ten v tom, ale teď si ho využívám, protože vím, že pak tu už nebudu točit, jinak chci ještě natočit ending z téhle hry. Z Wolfensteinu, abych byl konkrétnější. Zase ale musím projet celou tu kapitolu, abych mohl natočit ending. A ještě má, no, to radši nechám v tajnosti, nic jsem neřekl. Jinak můžete rozbít krabice, v nich jsou většinou životy.
Explosion to ne. Životy nebo náboje. Tak. Můžete pak i po smrti ještě ustřelovat, myslím. No. Tak, tu se máme cutnout, laser cutnout, ne? Tak, to je všechno. Máme se tu, myslím, laser cutnout tady. Nebo tu někdo vyjde, už si nepamatuju právě. Ne, nemáme se tu cutnout, jinak by to bylo červený. Ještě někdo naživu. To se nám totiž neotevřelo, a proto je někdo naživu. A nebo taky ne. Kdybych nevěděl, jak je dál, tak ukončím prostě tento gameplay, abych zbytečně to nenatahoval tím, že hledám cestu. Ale já vím, že máme jít do toho poklopu, protože jsem to už dohrál nedávno. Tak vím, kde mám jít, ne? A jo, tady je ten poklop. Já vím, že jsem měl jít do poklopu. No, ale zrovna do toho, to už... Já nepojedu celou tu misi. Já skončím v jedné cutscéně, která bude brzo. Tak, tu si hodíme. Granát vám ukážu. Vidíte, moc není účinný. Ve hře jsem moc granáty nepoužíval. Odrážecí střely. Musím hodit normální, tak počkat. Počkat, aha, to je do každého, už to chápu. Do každého házím jinou munici, no. Tu jsem měl strašný problém se životem, jak jsem to dal poprvé, tak jsem tady v této pasáži měl 20 životů, což je vlastně minimum, co se vám regeneruje. Vždycky do 20 životů se vám jakoby regeneruje. Nebo na tuto obtížnost, co hraju. Tu jsem jednou spadl, tady je totiž hned. Tady jsem šel prostě a spadnul jsem. Jo, půjdu nahoru, protože tam se lépe bude killit. BJ Blasko, Blaskovič. Jeden ten kámoš, kterého jsem zachránil, ten mi říká Blasko pořád. Jako bych byl nějaký Blasko prostě. Ještě jeden, ještě dva. To vibrování, no. Nevím, jestli vám to vadí, nebo jestli to vůbec slyšíte. Něco slyším? Ano, tady jsou nějaké stroje. To přeskočím tady. Jinak jede to v old school prostě stylu, nebo spíš některé prvky jsou old school, třeba životy a brnění, jo. Částečná regenerace, to už je trochu novější. Nebo že si musíte sbírat náboje vždycky, jo. To taky nemusíte přes to přecházet. Tak a tam musíme přeskočit. Tu se mohl taky vyjít, no to nevadí. Půjdeme s nožem, aby se nám lépe skákalo. S dvěma nožema. Jsem neukázal styl ani. Takže to by bylo pro tento gameplay vše a v příštím videu čau.